což tu je. A dneska tady máme speciálního hosta. Radek Kanda, chcete, podívejte se na můj odběratel s Marošem, jak tam tréninkujeme. A dneska si ukážeme takové video. Marošány, nezapomeňte mi dát nějaké odběry a jdeme na to. Maroš, dneska to jsme si pro vás, dneska to jsme si připravili. Jdeme na to, můžeš mluvit, je to tvoje. A co budeme natáčet, ale? Budeme natáčet, že ona také pičoviny dělá, že ty budeš natáčet a já budu dělat taky vyskoky, třeba půjdu na hlavičku a tak. Dobře, tak budeme dělat hráč nebo sráč. Jo, Hráč nebo sráč? hráč. Víš na tu hlavičku a skoč. Tak je prasa obecně. Tak co? A dělej Dobré, teďka ty vyzadáváš. Ale. Hráč nebo sráč? Hráč. Tak, pušni fejs do toho. Počkej. Dobře, ok. Teďka hráč nebo sráč? Hráč. Pojď se mnou. A běž tam a přitáhni zpátky. Běž za tu bránu a přitáhni zpátky. A udělej tam Tam. To se nedá, no, to je moc zablokované, ale zkusíme to. Ale pak tam půjdeš a uděláš Druhé strany jdeme to zkusit. Ne. Tak aspoň tam to zkus. Jo, ale to musí trošku posunout. Jo. Pojď. Tam to dá lidi. Pojď zvedni. No. Pojď zvedni to. Tak něco jiného lidi, tak já mu zadám, že aby toto vylizal. Ne, tak. Že musím udělat. Tak, že máš jít tady před celou zastávku. Já jsem zmrt. Já jsem smrt. No, hráč? A nebo sráč? Hráč. Maroši, udělej. Tak udělej. Ne, nebo běž tam na tu travu a udělej tam. Jsem koci a udělám a nahlas. Okay. Tak asi jsem konce videa, dejte like, follow a Počkej, ale dejte like, zvoneček a jiný podobný videí.